Zprávy s datem 17. září jsou tady. Vítám vás u jejich sledování. Zámecká brána se opravuje, její vrchní část je značně opotřebená. Může za to zřejmě zatékání střechou. Kvůli tomu dřevo trouchniví a navíc ho napadli škůdci. Teď se brána začíná rekonstruovat. Za opravy město zaplatí bezmála 1 000 000 korun. Stará zámecká brána ve Studénce byla postavena před více jak 150 lety. Původně sloužila jako vstup na nádvoří zámku. Ten název Stará zámecká brána je trošku zavádějící, protože souvisí s přestavbou zámku, kterému se dneska říká Nový, a která probíhala v letech 1860 až 63, kdy majiteli byla šlechtická rodina Blicherů. A právě z Blichery je spojen i osud této brány, protože její základ je spojen s místem, které se nazývá Krobělovice, a tam stojí brána, která je podstatně větší, starší, je ze 14. století, a právě ta byla vzorem pro postavení této takzvané staré, i když bychom měli říkat nové brány, protože i tomu zámku našemu říkáme Nový zámek. Our gate is the older sister. Naše brána je sestrou té vaší ve Studénce. Přesně nevíme, kdy byla brána vybudována. Zcela jisté je, že byla v 19. století renovována a zvětšena do dnešní podoby. Také víme, že dříve obsahovala různé dekorativní prvky, které se bohužel už nedochovaly. Část zámecké brány už nese značné známky opotřebení. Do vnitřních prostor zatéká a ve dřevě odborníci našli houby a další škůdce. Rekonstrukci vyžaduje i střecha. V minulém týdnu začala firma s její opravou. Důvodem, proč se začalo realizovat až teď, ten důvod je jednoduchý, protože dneska nově bude vlastně ta střešní krytina ze španělské břidlice, která je ve tvaru šupiny. Tento materiál byl zvolený z toho důvodu, jednak protože je to památkový objekt, souvisí to s celkovou obnovou tohoto zámeckého areálu, a jednak taky proto, že díky této španělské břidlici, nebo respektive té břidlici, jsme schopni vykryt všechny ty úhly, ty geometrické tvary, které vlastně dneska na té střeše jsou, tak aby do té střechy vlastně nezatekalo. Zhruba 20% dřeva bude nahrazeno novým. Stavba dostane nový nátěr a přibydou taky skleněná okna, která zabrání zatékání vody do objektu. Rekonstrukce by měla být hotová do konce října. Město za ní zaplatí 925 000 korun, z toho zhruba 270 000 pokryjí dotace z Moravskoslezského kraje. Seniori v domově svaté Anny se rozloučili s létem. Druhý zářijový pátek pro ně byla připravena akce plná hudby, zábavy a dojemných setkání s rodinou i přáteli. Podívejte se na radostnou atmosféru, která ovládla všechny přítomné. V domově svaté Anny proběhla letos už podruhé akce loučení s létem. Pracovníci Charity pro seniory připravili atraktivní celodenní program. To je taková akce pro veřejnost a chceme tím poděkovat jak pracovníkům, tak veřejnosti, tak prostě vlastně všem lidem, kteří nás nějakým způsobem podporují a mají nás rádi, a my zase máme rádi je. Já jsem rád, že tady je velký tým pracovníků, který dělá tuto záslužnou činnost. Přišli tady široká veřejnost se vlastně zapojit do chodu tohoto domova. A nám jde o to, aby sociální služby na území kraje byly opravdu otevřené, aby se každý mohl podívat, že to nejsou zavřené domy, do kterých jenom posíláme peníze, ale že v těch domech se žije a děláme pro tyto lidi maximum. A proto děkuju Charitě za uspořádání této akce. Dostal jsem pozvání od místní Charity, která nám zajišťuje na území města provoz domů pokojného stáří a zároveň terénní služby nejen na území města. Město podporuje tuto činnost, protože vnímáme, že tyhle sociální služby jsou velice podstatné a bez nich se prostě na území města neobejdeme. Takže já jsem na této akci velmi rád, protože se setkám jak s místními klienty, tak samozřejmě jsou zde i jejich rodinní příslušníci, a je to velmi povedená akce, počasí přeje, takže já věřím, že si to užijí hlavně místní klienti, protože je to pro ně, hraje muzika, je tady spoustu lidí, takže za mě je velmi povedená akce. Odpoledne si užili také děti. Nejvíce je učaroval už tradičně skákací hrad, ale i další atrakce jako malování na obličej a soutěže. Máme tady atrakce, různé stanoviště, soutěže, takže si můžou vyzvednout kartičky, potom dostanou nějakou odměnu. Máme tady občerstvení, sladké, klobásky, hudbu, takže posezení, povyprávění. Radost lidí, kteří v domově svaté Anny žijí, byla nepřehlednutelná. Pocity štěstí pak u mnohých umocnilo setkání s rodinou a přáteli. Máme se dobře, děkujeme našem vedení a našim, to nám pomáhají sestřičkám, pomocníkům.
Výborně. Za to jsme tancovali kdysi na to, že? Je tady moc hezky, no. Patřím tady k vám jako na charitě, tak mě chodí obsluhovat, chodí ke mně. Sestřičky mi řekly, jak přišli s obědem, ať se přijdu podívat, tak jsme se vypravili. Vždycky se hrají většinou lidové písničky v rytmu polky a valčíku pro ty seniory, ale samozřejmě nezapomeneme taky na mladší věkové kategorie, takže za chvilinku přepneme trošičku na jiný program a dáme jim modernější rytmy. Určitě si zpívají, protože většinu těch písniček velmi dobře znají a já s ním a taky někdy si zpívám. V příštím roce charitu čeká 30. výročí založení. Už teď pracovníci přemýšlejí, jak oslavy proběhnou. Tajemník městského úřadu vyhlašuje výběrové řízení na pozici referentka odboru místního hospodářství a údržby majetku. Své přihlášky můžete posílat buď poštou, anebo osobně podat na podatelnu městského úřadu do 6. října. Křížovkářská liga ve městě opět startuje 23. září. Nadšenci starší 60 let se budou moci každý čtvrtek po dobu 10 týdnů vyzvednout na zimním stadionu novou soutěžní křížovku. Nadšenci se mohou registrovat až do 4. listopadu a křížovky jim budou pak vydány i zpětně. Úspěšní luštitelé se mohou těšit na losování a drobné ceny. V úterý 28. září v Dělnickém domě proběhne akce Ste kavalír, to znám, aneb opereta ještě jednou. K poslechu zahraje swingový a taneční orchestr pod vedením Zdeňka Pukovce. Začátek je naplánován na 18. hodinu. Jak nám může pomoci homeopatie a moje zkušenosti s ní, to je název přednášky, která se uskuteční v městské knihovně na sídlišti 12. října. Jedná se o vědu, která využívá účinky rostlin a různých látek ve velmi zředěném poměru. Přednášet bude Jiří Moskala. Začátek je naplánován na 16. hodinu. Dvě dívky ze základní školy Sjednocení uspěly ve výtvarné soutěži pořádané neziskovou organizací Arnika. Pro soutěž malovalo 60 dětí, které navštěvují družinu. 10 nejlepších obrázků pak škola poslala do soutěže. Vítězná díla s vyobrazením zvířat vznikla voskovací technikou. Začátkem září byly oceněny dvě žačky základní školy Sjednocení ve výtvarné soutěži Stromy a jejich obyvatelé. Dívky navštěvující školní družinu získaly hned první a druhé místo v kategorii 2. až 5. třídy. Máš tam diplom, já vám ještě ukážu, já ji sáhnu do balíčku. Má tam teda, abyste věřili, má tam diplom. Děti jsem přihlásila do výtvarné soutěže, kterou organizovala Arnika, to je organizace, nezávislá organizace, nezisková, která se stará o životní prostředí, takže téma stromu, přírody je dětem blízké a my jsme se pustili do práce. Děti ze všech družinek malovali, kreslili, mohli si zvolit jakoukoliv techniku. Soutěž je celostátní, mohly se zúčastnit děti mateřské školy, základní školy i děti ze speciálních škol. Bavilo mě to hodně a kreslila jsem strom, byly tam i zvířata. Jsem moc ráda, mamka se i rozbrečela, jak to zjistila. No dobře, mě to bavilo. Mám tam taky různé zvířata. Prostě jsem to nakreslila svojí technikou. Veverka, sova a tak. Já myslím, že jsem byla moc dobrá. Škola do soutěže poslala 10 obrázků. Žačky, které vyhrály, si zvolili speciální techniku voskování. Děvčata, která zvítězila, se naučila v družince techniku voskové batiky na papír. Je to docela složitá a náročná technika, protože nanášejí barvy a nanášejí vosk. Potom se celý výkres vyžehlí, obrázky jsou průhledné a opravdu takové atraktivní, krásné. Do soutěže se zapojili všechny 3 třídy školní družiny, což je zhruba 60 dětí. Výtvarná soutěž nám uzavřela dnešní týdeník. Uvidíme se příště. Na viděnou.